Tyhle tři kůstky nejmenší v našem těle pomáhají přeměnit zvukové vlny na elektrický signál ve vašem mozku. Nejmenší z nich, třmínek, je jen 3 mm dlouhá kost, ale to, co jí chybí na velikosti, to vynahrazuje pohybem. Visí na vláknech uprostřed těla. A zvukové vlny, které narážejí na bubínek, je rozvibrují. Tyto vibrace jsou zásadní pro náš sluch a jsou neskutečně rychlé. Motor vašeho auta má asi tak 7000 otáček za minutu, ale to je jen slabota ve srovnání s kostmi vnitřního ucha. Ty zvládnou neskutečných 20 000 pohybů každou vteřinu. To je jako kdybyste vytáčeli motor auta na maximálních 1,2 miliony otáček. Je to neuvěřitelná věc. A navíc to naše kosti v uchu rutině provádějí každou vteřinu každého dne celého našeho života. A to není jediný ohromující fakt o slyšení. Jsme také schopni rozlišit zvuky, které dělí jenom zlomek sekundy. Zvuk cestuje rychlostí 1240 km za hodinu, takže zvuková vlna se dostává k jednomu uchu takřka ve stejnou dobu jako k druhému, i když jde zvuk pouze z jedné strany. Nejte! Přesto zlomkový rozdíl v tomto čase nám stačí, abychom si spočítali, odkud zvuk přichází. Nejte! Dokážeme odlišit mezi zvuky, které jsou jeden zvuk, jen jednu stotisícinu vteřiny vzdálené. Abychom si to představili, znamená to totéž jako vyjmout jednu vteřinu ze všech vteřin, které proběhnou za 24 hodin dne.